tamhle je studna. Tati. A načerpej vodu. Kdo pak vy jste? Och, promiňte, prosím, hospodině, mír a štěstí tomuto domu. A přeju vám dlouhý věk. Požehnej vám pánu, požehnej Teofile, vám pánu. Teofile, Teofile, přišli k nám hosti. Ne, pojďte dál, drazí hosté, pojďte dál. Ne, my zas jdem, my zas jdem. Ne, přišli jste se o své vůli a kdy vás propustím, prosím, to závisí ode mne. Ne, hned prostřu stůl. Přeju vám stále no, zdraví, milí hosté. Buďte zdrav, hospodáři. Jsme pocestní a máme naspěch. Pocestní jste jen, dokud jste na cestě a jak vejdete na dvůr, jste moji hosté. Prosím, prosím, milí příteli. Čemu se tak divíš, milí příteli? To jsou chečečury. Zasadil je ještě můj děda. Pochválen budíš tento strom. Přece jen ho ještě někdo sází. Ten tady s vnukem hledáme po celém světě. Řekli nám, že v Zenaty mají štěpy chečečury. Takovou dálku jsme prošli a všechno nadarmo. Jenom pojď dál. Štěpy chečečury má Robinson de Tešidze. Ale to ti stejně není nic platné. Jak to? Je to zvláštní člověk, hrubý a tvrdohlavý. Nechce ty štěpy prodat ani za nic vyměnit. A co vlastně chce? A to vás tolik zajímá? Z takového, aby se člověk zbláznil, ať jsme tedy prošli půlku světa, jen pro zábavu, co? No, když je tomu tak, musíte k němu přejet. Loďkou se tam dostanete, tam na ostrov, zajeďte za ním. Vím předem, co vám řekne, ale může se stát zázrak, i když pochybuju.